jsme online. Takže uvidíme, teda jdeme na to. Takže si spustíme teda... Pustíme si hudbu, tu trošku stiším. Mikrofon jede, hru si stáhnu níž. Toto všecko... Toto je zapnuté. Tak potom mi teda napíšte, alebo neviem. Jasné. Keď pôjdete. Tak čau zatiaľ. Čau, čau. Čus, čus. A co ty takhle do po odpoledne? K odpoledne, však máš 6 hodin, ale... No, odpoledne. Teďka mi začalo chvilku bavit zase Eurotrack, takže... Mašinu musím napojit, musím ji přeinstalovat, jak jsme se bavili. Jo. Ale víš, že to má docela velké ten byt. Za 8.8 si myslím, že dobré. S internetem ze vším. A dobrý internet? No tak můžu ho změnit, no. Žádná sláva to není, že? Ale okolo těch 10 myslím, že by tam tady mohlo být. A tam pokud budeš chtít zbytu twitchovat, tak potřebuješ uploadové. Jde o to, jaký tam budeš mít upload. OK, takže jdeme zpráva tahačů. Tu máme liasku Forda Renaulta. Jdeme si teda koupit... Nemám asi. Já nemám. Takže jdeme zpátky do profilu. Správce modifikací. Jasně. Takže. Odsud si můžeme vyhodit. A tímto to necháme tak. A ještě tam přidáme tuhle tu skanču. OK, potvrdit. Prodej citáčů. No, ta celkem nic moc, no. Počkej, co jsi říkal? Že co? Nic moc, nebo co? No, se podívej na Discord.
To já jsem ono ve hře teďkom už. Dáme si naviják. Hodíme si tam řetězy. No, ti zavedí ty tvoje vody, jo. Aby si... Dáme světla. Tak to... Johnny... Miráž. Takže na vrch si hodíme jenom nějaké... Takto. Nebudeme to nějak... extrémně přehánět. Tady si dáme... fanfáry. A... dáme si tam majáčky s krytama. Jo, fungujou. Zadáme střížku. Na střížku musíme na boky dát takto, dva bílé. Tady si dáme. Víš, jak se to říká na Moravě? To šposer sa ogare. Kurva, no. Tak, vzadu si dáme osvětlení. Kolesa samozřejmě musíme dát... takto, bez... šrouby dáme takto. Kolesa. Takto, ale tady už jsem se lekl. Zadní kolesa to samé. Máme tam trojky, šup. Gumy trojky. A to jsou pořádné kolesa aspoň. Tady bychom si mohli dát ještě dozadu řetěz. Dopředu můžeme hodit do slotu. No, já tam nemám napsané ještě stripy. A jak dáme tady dvě bílé světelka, OK. A tady jsme zapomněli. Tak dáme jednotné. OK. Ještě tady na boky teda dáme. Tady dáme ledky. A sem hodíme ještě světelka. Tady nabok hodíme ledku. Jo, vlaječky dávat nebudeme. Na spodek. Tak nad rozměr nepotáhneme teď. OK. Interiér. Tak na kapotu položíme takto. Tady klidně můžeme dát ještě jednu navigačku. Tady si dáme vlaječky. Šup, tam Hellboys. Tak, z vrchu si spustíme. Jedeme do Švédska, tak si dáme medvěda. A nyní jsme si mohli dát tanečnici, tady hodíme peněženku, tady si dáme pejska. Tak, dolů si hodíme tašku.
Volant. OK. To by zevnitř bylo asi všecko, zvenku tak samo. Takže potvrdit, koupit a hodíme si ho teda sem. Správa tahaču a vememe si zila jezdit. Zrada, nastavení, ovládání, zrušit přirazení, průvodce ovládáním. Tak, pokročilé nastavení, osa zatáčení. Tak. Logitech Driving Force Pro. Tady jeden, dva, volant máme, další zařadit, podradit. Další, dokončit průvodce. Nastavíme si teda zpětná vazba motoru, vypnout. Tak. Lineárito vypnout. OK, teďkom klávesy. Máme ještě ovládání. Jo, může být, hra. To všecko máme OK. Dáme teda sekvenční. A tlačítka. Ruční brzda. Tak, motorová brzda ne. Zvýšit stupeň retardéru. OK, snížit stupeň. Tak to. Dvihnout zadní nápravu. Ano. Levé směrové světlo. Pravé směrové světlo, výstražná světla, režim osvětlení, dálkové, maják, klaxon, OK, potlakový klaxon. Tak to dáme, světelný klaxon, stěrače, tempomat, režim zobrazení palubní desky. Tak to, ne, palubní deska, tak to, režim na palubní desce, tak to. Resetování máme nastavené. Tady potřebujeme dva F3, F5, F6, nastavení tahače. Co tu ještě potřebujeme? Vnitřní kamera,
Další kamera. Přiblížit místní kameru. Máme pohled vlevo. Pohled doprava. Sice používáme one, ale toto se nastavuje na tom. Aktivovat. Enter. Připojit, odpojit. Nabídka Escape. Rychle uložený do přehrávač hudby. Nepotřebujeme. Mapa. Takto. Zpráva garáží. Snímek obrazovky. A to by mělo být všecko. Takže nám to funguje. Čas teraz změníme na 12. To je zjele, jak má být. Víme, že tu jsou 3D textury. Světla. Stěrače. To všechno funguje. Vypneme si ještě do servisu, nastavím nějaké ty věci. Uhni zmetku. Twitchuješ? Samozřejmě. Dáme si opravu, jelikož jsme tam dali blbce jednoho. Obchod s vylepšením. To je sem, já jsem teď dělal na Facebook. Si říkal, musíme naštívit opravu, protože jsme narazili na blbce jednoho. A tady jsem normálně autačuklý ve videu. Nastavení, dáme si ještě hru. Tady ovládání. Dáme si reálnou, nechce se mi.
furt řadit. A jdeme teda na mapu. A potřebujeme teda odzkoušet, jestli nám to zapíše aj z jiných měst, kde jsme ještě nebyli. Francie. Takže zkusíme z Lille vzít nějakou zakázku a uvidíme, jestli to teda bude. OK, takže jeď. Vlítneme si do Lille. Takže jsme v Lille. Mrkneme teda na nějaké ty zakázky, nabídka zakázek, exterky. A potřebujeme něco, co půjde do Dacis Švedích. Takže ukáž, máme tu něco do Švédska. Jenom otestuju, protože nevím, jestli to funguje i obráceně, anebo jenom ze Švédska do... To proč tu nemám nějakou zakázku do Švédska? To je dost blbé, ne? Tady je. Není. To je Norsko. To je do Švédska, 1700 km. No tak na otestování to nechci. Takže to budeme muset udělat obráceně. A to vzít něco... Odsud jsme to brali. V Polsku jsme byli, tady jsme byli, v Německu jsme byli, v Anglicku jsme byli. Když jsme to vzali z Osla. Zkusím to teda obráceně. Uvidíme, jestli nám dá něco z Osla. Nabídka zakázek exterky. Pojďme, dej mi něco do Švédska, ne? Tady máme. Vzal radši nějakou loď nebo něco, ale... A kontajner... W už vůbec ne, ale to... Tak se vrátíme zpátky. Vezmeme tohle 100, 300, začít zakázku. A uvidíme, jestli to teda pojede. Hellboy Striker Simulator. Hodíme se do servisu. Jsme v servise, samozřejmě už by si měli mít i náklad.
Což tohle to tomu sedí nejvíc. Vynulujeme si. Tak to pojďme se, kolik to je teda 340 km. Takže vynulováno máme, světla zapnuté máme. Opravdu s tím volantem je to úplně něco jiného, než na nějaké klávesnici. Ale ještě si nastavím. Tak to vynulovat. Tak toto musíme srovnat. Kousek dozadu, dolů. Volant dáme až dolů. Tak. Ještě jsem zapomněl na zrcátka. Malé vlevo. To si vytáhneme až takto kvůli mrtvému bodu. Levé jenom trošku. Pravé. Malé vpravo. OK, teď by se měli být nastaveni správně. Jo. Super. Tak, to jdeme odvést. Jo, na tom volantu je to úplně lážo-plážo. Používám teda Logitech Driving Force Pro GT. Takže 900 stupňový rádius, což je bomba. To už je trošku lepší po tom ježdění. Doufám, že... Aha, tady musíme jet. Samozřejmě na kameru používám FreeTrack. Mám ještě joypad, na které mám nastavení ostatních věcí. Všechny ty tlačítka. Abych nepoužíval vůbec klávesnici, všechno mám na stole. Autíčko se chová solidně.
vysvětlení tu máme všechny ty věci, které tu mají být, co? Up! No, čelní náraz, ve. Jste se kochal, doktore, ne? Johnny se kochal interiérem, vole. Čelní náraz, ve. Co už? V cestě se někde zastavíme asi do servisu, a protože to vypadá, že ten čelní náraz nebyl dobrý. Který čelní náraz do svodidel je dobrý, že? To je tež debilní moje otázka. Ale je to taká pohodička, autíčko. Hlavně je super na ruské mapy a je silné. Má dobře udělanou převodovku, dobré diferáky. Zvládá strašně hodně věci. Je vysoký, má zvednuté kolísky, takže jen tak se někde zadře. A vypadá super, no benzín pumpa, to nepotřebuje momentálně. Rád bych cípl motor. Ups, sakra, kam já čumím, já mačkám jiné tlačítka. Tam běží nějaká pořádná švédská tvrďárna, ve. Nevím, kdo to tam je, ve. Ale určitě to jsou Švédi, ve. Tak jsme v tom správném kraji, takže Dánsko, Švédsko, celá ta severská země. Tady jedině tvrdá hudba.
Jo, jo. Na co robí ten event? Asi jo. Jo, jedu, jedu. Akorát jsem dal pár čelních nárazů, tak mi furt cípá motor.
tu servis a žádnej tu okolo není, jo. Nějakého Pavla si tu dám, co? Zase motor selhal. Proč? Proč na ty benzín pumpy už nedali servisy, jo? Aspoň víš, co si máš na tom masi. No tak já mám na každém, one benzín pumpě, jsem tam na některých odpočívadlech a v některých firmách máš servisy udělané, takže s tím nebude problém. Ještě 80 km to dojedu už s rozbitým motorem, vole. Na starter. Tak u toho zíla by to nebyl problém, vole. To je ruský stroj, vole. Tak já vím, to nejsem blbý. Ten zvládá všecko, vole. Motorové. Vy máte nějaké zvířata? Já mám mandulky, ale ty jsou kuchyní. Chameleony už nechovám, bo mi posledním pomřeli a je problém se na chameleona zase tady. A škrtiči mu utekli. Ne, já jsem dlouho choval chameleony, vole. Podívej na videa a to, ty víš, jak ten poslední Luigi, ten byl s náma přes 4 roky a měl přes 50 nebo 60 cm, vole. To byl matek. Mě ten stream Lab OBS mi tam na Instagram opýtal, že či chcem importovat dačo z OBS-ka alebo štartnúť od novo. Čo mám dať? Všetko nové, nové. OK. Pretože Alert Bolt to mám a to ešte čo? To viem, že tam mám chatbox. Kurva. No. Indro, už ťa naháňaj, jo. Možno to bol fake. Tak. Ja to chcem tier location. Však ja si vlítim potom na YouTube a podívej sa na nejaké tie návody ohledne tady toho nového Streamlabs OBS. Je tam milión videí a uvidíš tam co jak nastaviť a fakt je to strašne jednoduché. A už tam máš. Toto sa dá aj natáčať? Áno,
Nemusíš jenom streamovat. A jakože lepší natáčet přes normální OBS? No a ne. Půsta mi prostě bude lepší natáčet, ne? Ano. No, tak konečně nemusím řešit, že cez čo budem streamovat, nebo všechno je hodně. Přes tady to rovnou streamuješ, přes Streamlabs OBS, anebo to použiješ jako nahrávací software na hry, upravíš video a pak ho až odešleš na YouTube nebo na Twitch nebo někam, jo? Ale toto je nejlepší program, jaký může být. Takže jsem si dal před symbolem, tyto. Jak si změním ten follower goal? To ti mám teďkom vysvětlovat úplně stejně, tak jak jsi to dělal na starém OBSku. No a to je problém. Aha, už jen byl. Vytvoří si scénu a potom do scény si přidáváš všechny ty věci. Hej. Máš tam plusko, minusko, přidat další věc do scény, ubrat. Potom na to klikneš pravý, máš tam properties, vybereš si všechno, co potřebuješ. Mhm, už to vidím. Chatbox nechám. Alert box je... To, když ti dá někdo follow, když ti dá věci, tak... To si tam do středu. Podívám se sem. Je to dost. Takže... Kouty... Kouty... Logo... Tam. A teraz si tam načítám. Jak tam načekám do toho follow goalu, že čo tam chcem? Máš staré Streamlabs, teda máš staré OBSko a tam jsi nastavoval všechny ty věci na ve webovém prohlížeči, ne? Hmm. No, takže ty když cokoliv chceš, tak klikni na to pravým tlačítkem. Na ten modul, který tam vkládáš. Dole máš properties. A nastavíš si všechno, co potřebuješ. A pokud to tam není, tak si to, tak tam budeš mít originál nastavení a pošle tě to. Kam je to dalo? Aha, dozadu. A pošle tě to na tu webovou stránku, kde máš podrobnější nastavení toho modulu. Už to vidím, už to nastavujem všetko. Len... Tam je napísané, že my simple goal a tam jen to. Jak si to zmením? Ja aj toto, dobré, už je. Možno. No, a ja už to načítam. Hej, mám to. Super. Jo, takže i z ostatních krajín do Švédska to funguje. Set fungoval, to je asi... To je... Čo? Aha, hej, viem. Ale Jaro, zober si, když vlítneš do editoru, tak před editorem máš library a tam si můžeš vybrat nějaký, jak se to jmenuje, overlay, nějaký obrázek do pozadí, nějakou tu šablonu a ona ti automaticky nainstaluje všechny tyto věci, které chceš a ty už si jenom buď poposunuješ, anebo přepíšeš. Jo?
Go all mode, dám si tam 50 zatím, starting mode, no jasně. And after, a to netreba. Ty tam, je, no, dobra, tak to vymou. End after. Pavel Rožec, tak jak to jde? Pomaličku, pomaličku, ale jistě. Dobré. Jsi? Hotová? Aha, tak asi naopak. Dobré. Opravit. Jak to jde? Pavel Rožec, jak by to mělo jít, tvoje? Jde to, ale dře to. Ještě koľko kilometrů ti zbývá? Jaj, ty už si opravuješ. Jo, jo, teď ještě se jdu podívat. Tak, bo jsem tam dal pár čelních nárazů, ne? Bo jsem čuměl. Máš celkem vůd, ty kolesa. Tak toto je trošku jiné autíčko. Ty tam máš aj Evropu? Co jestli mám? Europol normálně všecko. Já mám všecky DLCčka, které vyšly. Tak to je dobré. A máš aj ten speciál transport? Úplně všecko, co vyšlo do Eurotracku, aj do American Truck. Mám všecky DLCčka, které si mohl koupit, které si mohl někde vyhrát. A všecko, co kde bylo k dostání. Prava táhačů, takže prodáme. Prodat. Prodat, ne. Tuto R-kovou si necháme. A tego. Prodat. Prodat. Aliasku. Prodat. Takže toto vyhodíme, toto dáme preč. Forda můžeme dát pryč, drink můžeme dát pryč, Schneidera, liasku ne, tu jsme si nechali koupenou. Toto dáme snížit, tak to potvrdit, pokračovat. Vlastne jak môžem urobiť, že akože nech to neskončí vôbec? Že nech tam mám napísané len ten
Napis až od koľko do koľko. Jak od koľko do koľko? Ten follow goal. Tak ten si musíš přímo na těch webových stránkách nastavit. Začátek vždycky musíš dát nějaký datum teďkom, kdy to spouštíš, a konečný datum musíš dát rok přidej navyše. No, dobré. Takže 2019. No, dobré. Tak mám to. Ale ja to musím chceš. Aha, to je takto, to je dobré. Som nevedel, to je o mnoho lepšie. Takže ja to ste hneď mám povedať. No dobre, teraz ja by som si dal... Skúsim teda záznam hry. Najlepšie by bolo, keby to bolo po česky alebo po slovensky. Ale to sú programy a veci, ktoré... Počkej, ale Streamlabs OBS, ja myslím v češtine, ne? Ja ho nemám. Nevím, myslím, že tam je, nejsem si istý. Ako tam dám? Asi. Mám tu svoji Scaniu, už mi se žou tady nemám. No a počkej. Discord ke dám. Dám, že to no, takže... Tak mi tam ide? Nejde. Ani na tomto mi to nejde, prostě nechápem. Prostě mi to nejde. Tak zatma. Tu je game. A to si založil? Veš? To sa tam ani nejde napojiť. Ja ešte nič nehnú. Bohoj. To dám toto vydržiš. Tento jedená. A teraz dám toto a idem sem. Ja nejde na stále. Tak sa nič nestane! No. Tak to je divné. Proste neviem, prečo mi to nejde. Keď tam mám takto... Ano, toto čo, s čím mám ja problém, tak to je problém, že na tom nie sú ani na YouTube tieto tutoriály. Lebo teda ani nejde. Na všetko je, tam sú tutoriály. A ja som nenašiel, to ja som hľadal a nie je tu proste. Nie. Display capture the jasné, to to prostě funguje. Abo si dám. A necháme Ravena. No. Hej, tam to jde. A keď urobím toto? Tak to tam vidno, ale keby som zapol toto, tak to podľa mňa už nejde. To mi teda robí poriadny problém, ale... Čo mám 35? Dešpúr. Lekávy! Yeah. A few seconds ago, large. To nevadí.
No tak keď tam bol sám, tak to... Mne to proste nechce zaznamenávať hru. Neviem vôbec prečo. Máš nastavené... Vlevo máš nastavenou scénu. Vpravo dáváš, co v té scéne sú za moduly. A posledný modul úplne na spodku musíš mít monitor. Pozerám tie reklamy. Počkaj. Dookola. Akože teraz som tam editor. Znova. Tak čo mám dať teda? V editoru musíš dať no, monitor. Novú scénu? Či? Ne scénu. Ty všetko dávaš do jedné scény. No vede, teda novú tu jednu tu. A tam dám zaznamenávanie. Obrazovky. Aj obrazovky? Áno, zachytávanie obrazovky. To je video capture device? Či? Nie, to je video capture. Teda video capture. Teraz dám add, dám tam. A teraz mi zaznamenáva, hej? Ale keď by som si zapol... napríklad... aha, funguje to. Díky! Máš pravdu. Ty si musíš hlavne potom nastaviť klávesové skratky, co sa ti bude zapínať a co sa ti nebude zapínať. A vždycky to musíš přemýšlet, když si budeš nastavovať klávesové skratky, jestli zrovna v té hře, kterou používáš, že si ta klávesová skratka není nastavená na něco. Ale väčšinou, když dáš Alt a numerickou klávesnici, tak to väčšinou ve hře není. No. Jak môžem odrezať ten obraz, akože čo teraz mám na tom editore a ako to môžem od to window capture odrezať? Že tam bude vidno len niečo, jednu vec. Ty si musíš dať zaznamenat teda monitor a ty když na něho klikneš, tak ty si zväčšíš, zmenšíš velikost, jakou chceš. Ja som ťa mal predbehnúť, to čo bolo? No a akože, keď mám, proste, mám to pred sebou, hej, a napríklad, keď má toto Discord, tak chcem tam zaznamenávať len takú proste kocku, ale nie ostatné. Tak si dej přidat další, tak jak jsi přidával monitor no. A dáš zaznamenat okno a vybereš které okno a ořežeš si ho. Ale monitor vždycky musíš mít dole, jako první vždycky, když vytvoříš scénu, pojmenuješ si scénu, a do scény potom vpravo budeš vkládat ty moduly, tak úplně jako první si vytvoříš vždycky monitor, aby ti to zaznamenávalo plochu.
A potom nad něho přidáváš další věci. A když potřebuješ, aby se to překrývalo, tak ty si to můžeš posunovat nahoru dolů potom ty určité věci. Takže jako první dáš monitor a pokud teďkom chceš, aby ti to zaznamenávalo jenom okýnko Discordu, tak dáš zaznamenávat, vlastně dáš monitor, dáš zaznamenávat obraz vlastně z rámu a vybereš si, který rám chceš. Jo. Zaznamenávat okno, vybereš si, které okno chceš, aby ti to zaznamenávalo. A ty si ho samozřejmě můžeš zvětšit, zmenšit, jo? Tam s tím není problém. Ještě nastavím vnitřek. Zjistil jsem, že to funguje. A už máš nějaký ten event už konečně dokončený? Tam je spoustu nastavení, musíš si tím projít. Ono fakt je lepší najít si na YouTube nějaký ten návod, protože tam je toho strašně moc. Teď mně stačí úplně to, co jsi teraz nastavil a no problém. Vidíme, že já mám naskány úplně nové zvuky, což je super. Nevím, co jsem chtěl. A jinak.
A že tu nějaká lista byla, já jsem viděl, viděl jsem to. Že tam patří ta čiara, je taká... Čo ideš teraz hrať, keď si si vypol ETS? Co, ty sa díváš, nedíváš? Dívam. Bo mi tu hlasí, že sa nikto nedívá, tak som to vypol. Jdu si dať cigaretku na jímce. Švinguješ. A pak uvidíme, ja som za chvíli zpátky.